ce tu ce îmi plăzi. Bună vreme și până după ce găsi îmi plăzi. Nu ne chce? Nu ne chce. Tu tot trebuie să vira oči. To jenom tak vypadá. Hele, ale je. Můžu se pochovat štěně. Můžu se pochovat štěně. Teď všichni baští skoro. Edward. Edwin. No. Taky začal čurat hned jak jeden. Ožívá nám si to. Neposlouchej si vyníka, prosím. No tak. Ten. No, ten nevybagruje všichni, víš? Ale Edward už pije. No si potom musím zkoukat. Hele, ekoušku, tam nemáš, tady ale nemáš. Koukni se. Tady je dolní cecí. Oni, mno chce taky a oni nenechaj. A dáme. Ale už mám. Se myslím pořád, že bude rodit. Koukni se na ní, jak má prostý břicho. To je hrudník, Adánku. To je hrudník. To je hrudníkov. Tady to. Ty si myslíš tohle? No. To je, ale to máš taky. To je prostě, to je bok, to je hrudník. Jo, tady, tuto. No. No. Ale pes to nemá. To nemůžeš mít. Teď to má takovýhle. Tak vidíš, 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 vidíš. Ne, ne to ne. Edvarde, Jipon se snaží pod ní, ale takhle jenom... Musíš sem a ne pod ní. Musíš nad ní. No, teď zalehle. Teď mě to zalehlej. Tady, ale ty je také odpovědět. No, když on je takový silák, on je odsucává. Edvarde... On tam nemá, ale žádný. Chudá. On to chce odsucnout, vidíš to? Ale teď ona už je plná. Není. Dej ho pod zadní nohu. On se tam najde, ten velký. Takže oni už jsou obsazený, víš? Oni jsou už všechny obsazený. Ne, ne. Zůstaň. Dobrý, dobrý, já jdu. To je bitka. Bitka. Už jo, nech ho, on si to našel. On je šikovnej. Podrž mu nožičky. On to klouže. A teď polikají všichni. Okay. To je hezký záběr. Máš tam přiblížení. Máme 6 štěňat a 10 teců. No.